Takže zdravím všechny hráče a hráčku dalšího videa. Dneska tady máme opět Farming Simulator 22. V dnešním videu budeme sklízet obilí a budeme dávat vlastně do seníku slámu. Tak, zapnul jsem si tady pracovníka, jdeme do Dojcváru. Já mám Dojcvár, jinak už jsem tady něco pomalinku sklízel, značíme VB a jdeme rovnou do práce. Jak mám 140 000, co si můžete všimnout. Já od včerejšího videa jsem tady na té mapě nic nedělal vlastně. Otočíme se, tady sebereme ten kousíček. Hop. Já mi určitě napište do komentářů, jestli byste chtěli třeba, aby jsem pěstal prasata, nebo krávy, nebo ovečky. Už jdeme druhou lajnu, no, čáru, za který to pláme vysypat do seníku. A já přemýšlím, jestli bych zrovna nedělal balíky. Protože za ty balíky možná dostanete víc než za slámu. Víte co, já to tak udělám. Jdeme prodat sběrací vůz. Já koukám, co je slezro. Ten byl špatný, ale nemáme. Jakož máme Dojcvár, tak si koupíme balíkovat z Dojcvár. Protože to je značka. Prodáme rovnou je kamion. Že to nám bude víc k čemu, k prdu. Já se do něj v plánu s tím odvážet vlastně do toho, tu slámu do obchodníku se zvířatama. Tak koupíme rovnou balíkovač, sky, od Dojcváru. Zase kulatý, hop, tak. Koupíme ji rovnou sběrací vůz. Ten je vlastně tu. 50 000. Koupíme ho. Hop. Nějak balíky budu dělat 180. To jsou úplně vlastně ty největší, co můžete mít. A nějak balíky se prodávají za docela dobrou cenu, jsem zjistil, takže budeme pracháči. A když to asi hodně dlouho potrvá, ale víte jak. Tak, tady máme Valtru. Tady koukneme doprava doleva. Dobrý, nic nejde. Jak naší sklizeň budeme odvážet vlastně do mlýnu. A na něj musíme přijít, kde vlastně je ten mlýn. A na to přijdeme určitě, že jo. Zapneme si ještě tak minimapku. Jo, už tak nějak přibližně vím, kde je. Jo, dobrý. Tak jsme v obchodu. To je náš balíkovač. Dojcváru. Já se asi půjdu převlíknout. A ty nemusím sedět v těch dlouhých kalhotách. Přece jenom je léto, že jo? Jinak budeme dělat asi 80 balíky. Já se dojdu převlíknout. Já se dojdu převlíknout. A dá nejvedr zbytečně, že jo? Hop. Tak. Necháme si na sobě brejle, to. A dáme si určitě nějaký kraťasy. No, tady nejsou zrovna kraťasy. No tak to nic. No, tady nejsou. Ne. No to mě mrzí. Já jsem mu chtěl dát tu moji speciální obuv. No tak nic, no tak jedeme zpátky na farmu dělat balíky. Já kdybyste se ptali, tak Dojcvár v oblečení tady bohužel není. Tak, tady už je to hezký drandě v Dojcvárovi. Hezký na farmu. Nějak ten seník asi prodáme. A proč nejdeš, kamaráde můj zlatý? Já on má asi plno. Jáj. No, takže prodáme seník ještě. Dostaneme za něj 31 000, ano, prodat. Proč nejdeš, kamaráde? No ty máš plno, tak. Máme tady Štajera, Enkem bodem dáme vlastně kryt. Jdeme pod kombajn. Já nechám tady, protože já mám zapnutý ničení plodin, tak aby se nám to zbytečně neničilo. Kdyby se tam byl s tím traktorem. Můžeme se propustit toho, zaměstnance.
zastavilo trošku. Jak pokud se vám tyhle video bude líbit, dávejte lajky, odběry, sdílení, komentujte. Tak, jsem zvědavý, kolik za to dostaneme. Necháme ho vyprázdnit ten kombajn. 55, 51, 50, 40, 40, tak. No, to bude určitě plná vlečka, kterou pojedeme prodat. Dáme to dozadu. Jdeme dopředu. No a máme plnou vlečku. Určitě koupíme nějakou. Máme tady len co soupravy toho Štajera. A koupíme možná druhýho Deutzfahra a za něj trošku větší vlečku. Protože to takhle nepůjde. Dáme háčko, se pracovníka. Jak tady ten vlek má 8000 litrů, což tady jeden pro tu farmu, to je hrozně málo. To je přes pro ty pole. Jak tady ten Štajer to možná ani neutáhne, takže... Jako on jak Štajer je dobrý to v realitě, ale... Tady ve hře moc není. Tak odvezeme to a prodáme tady jednu soupravu. A rovnou se koukneme na toho Deutzfahra. Já jsem sice někdo možná někomu přednoz, ale nevadí. A nenovej ten vlek. Takže to bude potřeba rozhodně. Koupíme si mapu. Jedeme tady po cestě. Vypadá souprava. Každopádně napište mi do komentářů, jestli víte, jak zapnout majáky, protože já to vlastně nevím. Tak, jedeme. Jak můžeme si tady zapnout tempomat, že nemusíme mačkat Včko. Vlastně tempomat se zapíná trojkou. Trojkou zapněte hezky tempomat a už ovládáte jenom Dčko. Jako doprava a Ačko jenom doleva. Nemusíte furt držet jak Bčko, jako nevím co. Tak tady budeme zabočovat do toho doleva. Takže Ačkem. A stihnem. Tak. Tak já si půjdu tempomat. A za chvíli budeme ve mlýně. Tam je už mlýn. Si drandím. Tady jsou nějaký lodě. Já tyhle tu mapu neznám, takže jako já nevím jak vypadá, ale vím co jako natáčel kolega Snake. No, tyhle tu mapu taky hraje. A právě mi ji doporučil, že je na grafiku hrozně hezká, co už jako je. Tak, švihneme to doprava, dáme blinker. Tak. Už jsme tady ve mlýně, jdeme to prodat. Ještě napálím. Ne. A si dáme Ičko. A zkáně kolik za to dostaneme peněz. To je... Dobrý. Jak měli jsme nějakých 270 000. No 280. Až si nám tady se vysype, tak prodáme tady tu soupravu a dostali jsme do toho nemálo peněz. Tady jdeme prodat tu soupravu. 69 000 je ten traktor, hezky. Vlečky, 10 000. Počkejte, kolik máme teď dohromady, máme 300 000, jestli nám to na Deutzfahra vystačí úplně krásně. A ještě na nějaký vlek. 221, koupit. Kolik nás bylo? Ještě 142. Ty. Tak. Jdeme pro vlek. Já koupím si tady toho Flingra. To je na sebe takový nejlepší. Protože Flinger, víte co. Nejlepší vlečka na sebe. Hej. Koukám ten pracovník na poli, to už má dodělaný hnedle. Jinak 9 zapínáte minimapu. Si tam zasouváme. Vlečce.
Tak, hezky. Jak já vám ještě ukážu, že se nechali to stroje opravit, vylezeme z Deutzfahru. Tady se vlastně opravují stroje. Když tady vlastně přejedete nějakým vyplničným strojem, zmačknete R-ko. Tak ne. To někdy se opravuje, ale. No a to přijdem časem možná. Jo, tady se opravují stroje. Zmačknete R-ko, a když se tady měl nějaký stroj, tak ho můžeme to opravit. Tak, jdeme do Deutzfahru. S vlakem. Tady do toho. Tak. A jdeme na farmu. Máme to tady přes pole, to určitě sousedovi nebude vadit, že jo to. Ne. Teď se tady převrátíme ještě. Tak. Jedeme. O, auto. Zdar. Švihneme to doleva. A jsem tady. Určitě jdeme ještě pro ten posklizeš do balíky. Kvečku, odpojíme to. Já jsem ještě asi chtěl prodat tu balník na tu lištu, protože to je jak celkem prdu. Dostaneme si za to jenom 800, ale víte co. Každá koruna se počítá. Tak, hop. A jinak vlastně balíky můžete prodávat obchodníkovi se zvířatama a já vlastně je za to docela dost penízku. Jak vidíte, už mám 87 000. Klesá to. Tak už jsem v obchodě. Jak výrobce Deutzfahr je vlastně nějaká německá firma. Dělá traktory od nějakých roků, to si nedokážu typnout, takže omlouvám se, tady informace vám neřeknu. Tak, jdeme zpátky na farmu dělat balíky. To mě nic nejde. Jak krásně, jak prostě důní ten traktor, se na tom hrozně líbí. Vlastně je odpružený, takže byste neměli nic stejtit, jako když zmačknete nějaký hrebou. Tak, jsme na farmě, připojíme balíkovač a budeme dávat ty balíky dělat. Jak vlastně, když budete mít krávy a budete jim chtít dávat vodu, tak nemusíte brát zbytečně z nádrže. Počkejte, já vám ukážu tu nádrž. To je z té nádrže. Tady z té. Šedivý. Tady. Tady vlastně nemusíte brát vodu, protože to vám vlastně bude brát peníze, ale můžete si koupit normální cisternu a můžete vlastně jít dávat tu vodu normálně z hrmínka nebo z řeky a nestrhne vám to ani korunu. Takže to je takový můj menší tip, jestli chcete ušetřit. Za plnou cisternou mi to snad sebralo 2000 něco, takže se to fakt nevyplatí, dělejte to z té řeky radši. Mně se hrozně líbí ten seu, ta malinka, to je cute. Já koukám, že nám asi ten kolega dokončil práci. Jo, dokončil. Ty jenom najedu na řádek. A jestli pohod. 65%, nice. Já tadyhle to pole mýho souseda. Já mám jenom tadyhle to a tady to. Tak, já jdu si dělaně v poli. Dáme očko, aby se tam asi vysoula tadyhle servera. Najdeme fleku. Tak, tady usypeme. Tak. Vlastně když souváte s tím, s kombajnem, tak vám to vlastně pípá. Dělá to píp, píp, píp. Vy slyšíte, jestli to? Je to vlastně udělaný i v reálu, když to, aby vlastně, když couvá ten kombajn, tak abyste mu vlastně nelezli za záda, protože on vlastně nevidí moc jako do zádu, takže
Jestli je to taková signalizace, abyste mu tam nelezli. Tak, dáme tady kombajn. Dáme tady do Dejcfaru s vlekem. Jak už máme 13%, ty kráso. Dáme ho sem, tady nikde. Já nechám si stělažní jámy. Já nechám tu. Jdeme zpátky do druhého Dejcfaru, budeme dělat ty balíky, jak se tak. Hop a jede to. Jede to a plno napravo. Tak, tady už se je. Jak takhle to vlastně vypadá v tom Dejcfaru, ale takovou věři, že se už nikdy byl v Dejcfaru. Takový dobrý traktor, německý. A víte co mají Němci, za první tak to je vždycky dobrý. Tak, balíky 180 mám navolený. Já tady v tom videu bych když tak ještě chtěl tady něco balíkovat, ale to se vám asi nepovede. Tak. Nějak vlastně pracovník vám nemůže dělat balíky, což je docela dost jako škoda. Nějak tady vlastně pracovníci vám hrozně ulehčí práci. Třeba když potřebujete něco odvést, tak si zapijete na pole pracovníka a vám má to vlastně udělat celý až do konce. Je to hrozně velká pomoc. Tady si můžeme taky zapoutempovat, můžeme si dát nohy nahoru, že jo? A taky bude balík, takže... Tak, jeď, kamaráde, jeď. Dáme tempomat. Ten zabral pěkně teď pěkně zabral, kamarád. Jak vlastně 180 balíky jsou vlastně ty největší balíky, co můžete dělat. Máme 80%, za chvíli tam skočí 90%, 87%, tady bude balík, asi rovnou. Jak balíky vyložíme zetkem. Vyšlo, dobrý. Ještě kousíček je to. Balík je zetkem, tak. Máme tady hezký balík, 180 je to. Vlastně zetkem to, dáme. Složíme, tak. A jedeme dál, pokračujeme dále. Tak ten balík je fakt velký. Brau to má nějakých taky 180 to. Jak ale si můžeme změnit vlastně ty velikosti toho balíku. Jestli jak já teď dělám prostě ty 180 kg, že jsou jako nejlepší. No to asi nestihneme tady v tom videjku. No nic, tak to uděláme ještě tak v příštím videjku. To uděláme ty balíky. Tak pro to video by to bylo všechno, já doufám, že se vám bude líbit video, dávejte lajky, odběry, sdílení, komentujte a zatím čau.